Vivi, teď si musíš hrát s balónkem. Já vůbec nevím, jak mám začít. Bojím se, že to bude šílený cringe a že to nebudu chtít potom ani vydat. Takže já jsem si klasicky udělala flat white. And let's talk o mých a vašich ins and outs na rok 2026 a plus takový menší beauty award mých a vašich nejlepších beauty produktů za rok 2025. Teď jsem málem vylila to kafe. Já teda musím říct, že tenhle koncept ins and outs jsem poprvé zaregistrovala tenhle rok. Nevšimla jsem si, že bychom to předešlý roky dělali. And I love that, protože já nejsem vůbec člověk, co by si dával jakýkoliv předsevzetí. Já moc na to nevěřím a přijde mi to takový prostě, když si něco udělat, tak to začnu dělat hned. Každopádně ty ins and outs mi přijdou takový jako nenásilný. Když ten koncept v podstatě věci je jako stejný jako předsevzetí, tak mi to přijde takový, že si tam můžeme dávat i takový ty menší goals, takový jako drobný změny, co bychom chtěli pro lepší sebe v roce 2026. Takže se pojďme první podívat na ty ins and outs. OK. Ty máš zoomies. Já to na tobě vidím, že ti mrdne. Mezi mé ins and outs pro rok 2026 určitě patří čtení. Nevím, jestli tady je někdo, kdo si mě ještě z té doby pamatuje, ale zhruba 2 roky zpátky jsem měla vybudovaný celkem dobrý BookTok. Veškerý můj content vlastně byl okolo beauty a knih. Četla jsem fakt hodně, já jsem bez knížky nedala ani ráno, ani krok, ale potom jsem se v životě dostala do takového bodu kompletního vyhoření. A můj život se tak hrozně zrychlil, že jsem vůbec nebyla schopná se ani na to čtení soustředit, nebo si na něj vůbec jako najít čas. A potom skrze nějakými události v mém životě se taky stalo to, že jsem se dostala do brutální depresivní epizody. I když jsem se fakt do toho hrozně pušovala, tak mi prostě čtení nešlo, nesoustředila jsem se na to, četla jsem prostě jeden řádek asi 5krát, protože jsem furt nedokázala vnímat, co já čtu. A vlastně úplně jsem se od téhletý mojí záliby odpojila. A bylo to něco, co jsem taky non-stop řešila na terapiích, protože mě to hrozně naplňovalo. Mě naplňovalo chodit do knihkupectví, mě naplňovalo točit o tom content a zjišťovat si věci. Ahoj. Taková vsuvka, ona Vivi z nějakého důvodu má úplně šílenou úchylku na hlavě. Vždycky, když prostě člověk sedí na gauči, tak má zapotřebí čichat k hlavám a je kousat někdy. Takže tady máme novýho filáka. Každopádně to byl život, který mi hrozně chyběl a o to víc frustrující to bylo, že jsem se na to nedokázala zpětně napojit. Bylo to fakt strašný období, by the way, o tom si třeba někdy řekneme. No ale potom se stal nějaký bod zlomu. Já jsem začala brát antidepresiva a vlastně všechno se tak nějak začalo měnit, ale úplně přirozeně. Vůbec jsem to nechtěla pušovat, protože jsem věděla, že o to více dostávám do nějaký spirály, ze který jako nebude ven. Takže naprosto přirozeně, já si úplně pamatuju, jak jsem šla na nákup a viděla jsem v knihkupectví, že moje oblíbená autorka Julie Kaplan vydala vánoční knížku. Ono to právě bylo asi týden před Vánocema a já jsem prostě věděla, že ji musím mít, protože já jsem vždycky milovala Vánoce, miluji Julii Kaplinovou a její tvorbu, mám přečtených jako většinu jejich knih a já jsem prostě věděla, že ji musím mít a tím, že bylo to vánoční období, tak jsem věděla, že tu knížku budu muset přečíst hned, protože vánoční knížka není něco, co bych si přečetla na jaře nebo v létě, chápem. No a najednou jsem tu knížku přečetla za 2 dny a cítila jsem se hrozně naplněná. Já jsem se konečně zase cítila nějakým způsobem živá. Jsem zpátky, I guess, a je to hrozně super, takže tohle to je určitě jeden z ins. Prostě si tady tenhle ten můj koníček a svůj vášeň udržet, protože mě to drží sane, I guess. Jako další položka, kterou mám pro rok 2026, je zase pracovat. Ono se to dost pojí s tím mým vyhořením a s mým mentálním stavem, který jsem měla v roce 2025 a musela jsem hodně osekat svou práci. Já jsem teda vždycky bojovala s tím, že jsem si na sebe dávala víc práce, než bych asi měla nebo musela. Zkrátka hrozně dlouho jsem žila v takovém survival módu a brala jsem úplně všechno, co jsem mohla skrze klienty, protože kdo nevíte, já pracuji v digitálním marketingu, takže jsem vždycky spravovala socky, dělala grafiku, spravovala blogový sekce, psala mailingy, veškerá jakoby kreativa spadala na moji hlavu a já jsem si toho brala fakt hodně. A nejsem nikdy moc schopná jako, nebo respektive nebyla jsem schopná určit tu stopku, kdy už stačí, abych měla taky nějaký work-life balance. Takže já jsem byla v bodě, kdy jsem fakt seděla od rána do večera u počítače a jenom jsem pracovala a
Ne, že bych musela, ale prostě jinak jsem to neuměla. Takže od jednoho velice zásadního bodu v minulém roce jsem přestala kompletně pracovat, respektive jsem se nechala jednoho klienta, i když to určitě moje hlava potřebovala. Cítím se teď stokrát lépe a silněji. A zase mi zpátky naskočil ten můj kreativní mozek a jsem schopná jako být produktivní. Tak teda musím říct, že to byl pro mě úplně extrémní pain, protože jak jsem byla zvyklá jet v tom extrémním tempu a najednou nedělat nic. A ono, i když jako to zní mega cool, že nemusíte nic dělat a máte celý den jenom pro sebe, tak na tu hlavu to fakt není dobrý, obzvlášť pokud nejste úplně v pohodě z té mentální stránky. A i přesto, že jsem měla několik výkyvů, že jsem se chtěla vrátit zpátky do práce v průběhu mýho nějakého rehabu, I guess, tak jsem ale věděla, že já stejně nebudu schopná, i když bych prostě hrozně chtěla, tak jsem věděla, že já těm klientům nebudu moc dát 100% sebe. Nebyla jsem schopná vymýšlet tak dobrý nápady, zapomínala jsem na věci, fakt jsem věděla, že i když bych hrozně chtěla a tahle ta moje tvrdohlavost byla fakt silná, tak zároveň jsem si uvědomovala to, že nejde vlastně jenom o mě a o mou potřebu se vrátit zpátky a něco furt dělat, ale uškodila bych taky těm klientům a mohla bych si potenciálně zničit nějaký jméno nebo nějaký mý portfolio, pověst, whatever. Takže držet tady v tomhletom stavu bylo fakt těžký. Cítím se fakt skvěle, jako tak dobře jsem se necítila hodně dlouho, takže mi to dává jenom tu zpětnou vazbu toho, že to fakt bylo potřeba a bylo to worth it a hrozně se vlastně na to těším, kam se třeba kariérně tenhle rok posunu. A k tomu se samozřejmě pojí moje další položka a to je konzistence bez vyhoření. Je potřeba se taky trošku občas odreagovat od toho počítače, i když jste v nějakým jako flow stateu, tak se prostě zvednout a trošku si odpočinout, protože dobíjet baterky je potřeba. Takže se chci hrozně naučit najet si nějaký režim, který bude dlouhodobě udržitelný a nesežere mě. A tím pádem menší pravděpodobnost pro to po třetí vyhořet, protože ano, je mi 23 a já už vyhořela dvakrát. Další položkou v INS je sport. Já jsem vždycky sportovala, jako malá jsem měla hrozně moc kroužků a zkoušela jsem veškerý sporty, aktivity, co by mě mohlo bavit. V mým největším životním píku snad jsem fakt každý ráno vstávala v 6, chodila jsem běhat, zacvičila jsem si jogu, udělala jsem si dobrou snídani. Ten pohyb byl vždycky fakt pro mě mega důležitý. A samozřejmě minulým rokem jsem veškerou tu chuť k tomu sportu ztratila. Takže bych letos určitě na to chtěla najet zpátky, respektive už se to děje. Chodím opět pravidelně na soukromý tréninky, boxu, kickboxu, I don't know, prostě bojových sportů a hrozně si to užívám, je to něco, co mi vždycky extrémně nabije a zároveň musím začít zase chodit do fitka, jenom tím, že jsme se stěhovali, tak budu muset chodit do jiného fitka a pro mě je vždycky hrozně těžký jako se k tomu odhodlat, protože mám vždycky brutální anxiety z toho, jako než si to tam okoukám, než jako očíhnu to, kde co je a bude tam hodně lidí, který já neznám, tak je to pro mě mega nekomfortní, ale prostě je to potřeba udělat, jenom se k tomu musím odhodlat. Zároveň mi teda vůbec nehraje do karet to, že je leden, takže tam bude hrozně moc lidí, jako kteří právě se svými předsevzetími začnou chodit do fitka, na čemž není nic špatně, ale vím, že se akorát zvětšuje tak plná kapacita toho fitka, takže to bude pain, proto mi to trvá tak dlouho. No a jako poslední položku v INS mám terapie. Já chodím na terapie, už to snad bude rok a půl, mega dlouho to utíká. Jelikož teď chodím i k psychiatričce a jsem na antidepresivy, tak na poslední terapii jsme vlastně řešili, jestli ještě chci chodit, respektive mě moje terapeutka oslovila s tím, že jestli budu stále v tomhle roce plánovat docházet na terapii, i když se můj stav jakoby zlepšuje. A já si teda stále myslím, že je to potřeba, protože ty moje výkyvy furt jsou hrozně velký a většina lidí právě přestane chodit na terapie, když se nějaký období začnou cítit dobře a řeknou si, že to není potřeba. A to jsou právě ty momenty, kdy podle mě ten člověk musí jako k tomu ještě víc styknout a fakt vydržet. Protože minimálně já si uvědomuji, že určitě nemám všechno dořešený a stále tam jsou věci, které mě bolí, které mě trápí a ty terapie mi tak extrémně pomáhají, hlavně v nějakém jako seberozvoji, protože vím, že věci z minulosti tam nevyřeším, ale beru to fakt jako takovou práci na sobě, která
mi vlastně hrozně pomáhá a baví mě. A fakt věci, které mě na mě štvou, tak tam můžu přijít k tomu, jak to udělat jinak a jak vlastně věci vnímat jinak, aby se mi vlastně obecně žilo líp a lidem kolem mě. Takže to je určitě něco, co chci zanechat v roce 2026, protože je to pro mě fakt důležitý a mega mi to pomohlo a prostě nedokážu si zatím představit, že bych byla bez terapii. No a teď moje outs pro rok 2026. Dělání věcí, protože se to ode mě očekává. Tohle to je nějaký habit, který jsem měla strašně zajetý, že vlastně jsem dělala automaticky věci, které jsem věděla, že se ode mě očekávají, že mám udělat. Asi mi teď upřímně nenapadne ani jeden příklad, ale prostě ať už se to týká nějakého vysvětlování, omlouvání, dělání věcí v práci, protože si myslím, že se to ode mě očekává, tak to udělám, ale nejde to přímo ze mě, tak to je něco, co rozhodně chci přestat dělat v roce 2026. A potom tady mám 3 věci, nad kterými jsem jako přemýšlela, jestli tady dát, ale prostě je to můj názor. Takže jako jestli se vám to nelíbí, I don't give a výrazný lip liners. Jestli je něco, co mi úplně jako drásá oči, když vidím, tak je to, když holka má prostě výrazný lip liner a nemá rtěnku, nebo nemá to jakkoliv rozmazaný. To je prostě strašně se mi to nelíbí, jako úplně extrémně. Doufám, že to přestanu vídat, že tady ten trend půjde jinam. Jasně, prostě dělejte si, co chcete, ale prostě I hate this so fucking much. Kruhy v uších. To je něco, co nenávidím celý život. I když byla ta největší éra toho mít prostě obrovský kruhy v uších. Vždycky jsem to nenáviděla, budu to nenávidět stále. Nepřijde mi to vůbec hezký, nepřijde mi to atraktivní prostě. A poslední položka v outs jsou trendy. Já jsem teda nikdy moc k trendům nestykovala. Minulý rok jsem stykla samozřejmě k trendu Labubu. Za to se zpětně trošku stydím, protože jakože bylo to cute a vlastně bych to asi nosila, ale vlastně ten boom mi to úplně jako zničil. Dělali se potom prostě čokolády, drinky, jakože what's the point? Se pojí třeba i s dubajskou čokoládou. Já jsem měla dubajskou čokoládu jednou v životě, jenom ze zvědavosti a prostě vůbec mě to jakoby nenadchlo a potom mě to extrémně otravovalo, jak je to na každém rohu a každý podnik, co udělal jakkoliv dubajskýho, tak hned u mě klesnul jako mega nízko a prostě jsem tam přestala chodit a přestala se mi jakkoliv cenit. Je to možná trošku extrémní, ale já to chápu z pohledu marketingu, protože určitě se zvětšily prostě prodeje, ale prostě I don't know. Už když to udělal Lind, tak to pro mě bylo mega takový jako sas. Chtěla bych tenhle rok úplně se jako distancovat od těchhle masivních trendů, který prostě jsou tady jenom 2 týdny a pak jsou pryč a nikdo si na to ani nevzpomene. A teď se podíváme na vaše ins and outs pro rok 2026. Ins. Šetření a dávání sebe samou na první místo. Šetření je něco, co mi teda rozhodně nejde a možná bych tam mohla tady tohleto přihodit k sobě taky, protože je to důležitý, ale já v tom fakt nejsem jako dobrá. A outs, people pleasing, kupování fast fashion a nekonečné scrollování. Zastavím se u toho nekonečného scrollování, protože mám pocit, že obecně v tenhle rok už vyšlo hrozně moc článků nebo nějakých postů o tom, že vlastně bychom v tomhle roce měli být víc offline. Já teda úplně nestojím za tím názorem, že bychom měli být víc offline, protože myslím si, že prostě ta doba už je tak nastavená, že to vlastně není moc úplně jako možný. Každopádně určitě se víc soustředit taky na život mimo tu obrazovku je mega důležitý. A i co se týče toho scrollování. Já třeba jsem si kompletně přestavila svoji For You page a mám tam buď jenom jako beauty novinky, knížky, anebo věci k práci, takže nějaký jako doporučení na kreativní tooly a prostě i YouTube page mám vlastně teď tak postavenou, že tam mám jenom hezky střižený cinematický videa, ze kterých jako čerpám inspiraci pro svůj seberozvoj, ale zároveň čerpám inspiraci jako k tomu, jak lidi stříhají videa, jak hrozně mě to prostě fascinuje koukat na hezký videa, se kterým si člověk fakt dá mega práce a čerpám z toho nějakou fakt inspiraci. Další ins, který se tady objevil, je experimentování v módě a v make-upu, což si myslím, že mega bude pro tenhle rok platit, protože už několik predikcí ohledně make-upu ukazuje to, že vlastně clean girl je out a teď budeme hodně crazy, jak jako v očních stínech, linka. Out, který bych tady ráda vypíchla, jsou kožešiny. Teď se hlavně teda skrze Roxanu začalo hrozně ukazovat na lidi, co reálně mají spolupráce se značkama, který dělají reální kožešiny z reálných zvířat a
Já jsem si toho upřímně vůbec nevšímala a vůbec bych neřekla, že se tady tohleto ještě podporuje, nebo že to furt děláme, jakože halo, co je za rok. A vlastně mi to přišlo jako naprosto šílený. S čím rozhodně souhlasím, že už by v tomhle roce vůbec jako nemělo být. Já samozřejmě tady nebudu pokrytecká, mám kabelky z reálné kůže, prostě nebudu tady jako dělat, že mě se to netýká, že bych byla svatice, to vůbec. Mám kabelky z reálné kůže, ale přijde mi prostě insane si na to brát spolupráci a přijde mi insane si brát fakt jako spolupráci na produkt, na který jako vyplavaly ty videa, jak prostě ty zvířata fakt jako trpějí a je to v masivním měřítku. Přijde mi to nechutný a co mi ještě nejvíc přijde nechutný, tak je argument tady těchto lidí, že ale ty jíš maso, jaký dneska bylo, prostě kuřecí maso and shit. Kámo. To mi přijde úplně nejhůř a říct mi někdo takový argument. I will be violent. Těch ins and outs mi přišlo rozhodně víc, ale tohle video by bylo mega dlouhý, takže se přesunem teď na top beauty produkty za rok 2025. Já teda začnu u mě. Vybrala jsem respektive 1,5 produkt pro make-up a 1 produkt pro beauty nebo prostě nějakou skincare a tak. Můj top make-up produkt je určitě Haus Labs Make-up a korektor. Tyhle produkty jsem objevila úplně náhodou. Byla jednou v Sephoře a hrozně jsem si tam sedla se shop asistentem a už jsem fakt nevěděla, jako po čem ještě koukat a měla jsem takovou jako objevovací náladu, tak jsem se ho zeptala na jeho nejlepší produkt, momentálně jeho nejoblíbenější produkt, co by si tady měl vybrat, ať mi ho prostě dá. Dal mi tady tenhle ten Haus Labs Makeup a i korektor. And I was speechless, když jsem ho poprvé v životě zkusila. Ten make-up je něco úplně úžasný a to, jak hrozně dobře kryje, tak není vůbec hutnej. Hezky se tak jako vstřebá do té pleti, je mega příjemný, nevíte o něm. A co se týče beauty produktu, tak určitě musím vypíchnout Uriage Lip Balm. Já jsem se totiž v roce 2025 začala léčit skrze kurakné, protože už jsem nevěděla, jak dál, hrozně dlouho jsem to odkládala, bla, bla, bla. Prostě jsem minulý rok nastoupila na léčbu a samozřejmě jeden ze side effects je sloupání kůžičky prostě na rtech. Bych bez toho nepřežila. Je to něco, co mi pomohlo přejít prostě to nejhorší období, kdy jsem prostě začínala ty léky brát a bylo to fakt jako strašný. Moje rty byly jako struhadlo. A tady tohle to byl můj naprostý must have, já jsem to musela mít furt u sebe, protože mi to tak hrozně pomáhalo. No a teď vaši oblíbenci za rok 2025. Několikrát tam byla Sky High řasenka od Maybelline, s čímž já musím souhlasit. Tohleto je prostě nejlepší řasenka, co se mohla na trh dát, minimálně co já jsem zkoušela. Nosím ji furt, mám ji doteď samozřejmě, takže s tímhletím rozhodně souhlasím. Tohleto je jako top tier řasenka. L'Oréal Paris True Match Makeup, s čímž taky souhlasím. Mám ho teď reálně na sobě, používám ho. Super make-up, je prostě mega lehkej, hezky sjednocuje pleť, zase nedělá masku. Tohle to se fakt L'Orealu povedlo. L'Oréal Paris Telescopic řasenka. Já ji doma mám. Dostala jsem ji v adventním kalendáři od L'Orealu. A vy jste mi pod to video do komentářů psali, že je to nejlepší řasenka ever. Já jsem ji upřímně ještě neskoušela, ale těch lidí, co mi tady tenhle ten názor napsali, bylo fakt hromada. Já to prostě budu muset vyzkoušet, jsem na to mega zvědavá. Laneige Lip Sleeping Mask. Trend, na který jsem minulý rok taky vlastně naskočila a asi kind of souhlasím, ale přijde mi to možná trošku overhype. Dávám si to jenom jako na noc samozřejmě a asi to ty rty hezky vyhydratuje, ale je to asi i tím, že beru to kurakné, zkrátka mi to nestačí. Jenom s tím bych asi nepřežila, díky bohu za to Uriage, ale používá to mega moc lidí a je to vlastně taková stálice Laneige, ne jako nejlepší produkt vlastně, co kdy Laneige vydalo. NYX Lip Ivy. Souhlasím, já jsem si obecně minulý rok hrozně NYX zamilovala, má jako banger produkty. Beauty of Joseon Glow Serum s niacinamidem a propolisem. Tady nevím. Já jsem upřímně Beauty of Joseon zkoušela. Zkoušela jsem ty jejich virální séra a musím říct, že mi to moc nepomohlo. Nic mi to nedělalo, takže já s tím úplně dobrou zkušenost nemám, ale vím, že hodně lidí říkalo, že to je super, takže asi na tom taky něco bude, ale moje osobní zkušenost byla spíše jako blbá. NYX Bear With Me Concealer Serum. Asi ano, mám ho ve své sbírce, ještě jsem ho neskoušela, protože teď dopotřebovávám Maybelline korektor, takže se na něj vrhnu potom. Takže se když tak o tom přesvědčím později. Poslední produkt je Colossal Bubble
Maybelline řasenka. Taky mám ve své sbírce, ještě jsem nezkoušela, ale taky jsem na to slyšela dobrý ohlasy, ale podle mě to prostě nebude lepší než Sky High. No a jsme u konce. Já moc děkuju, že jste se na tohle video podívali. Myslím si, že to bude trošku cringe, cítím se, že nejsem úplně na 100% uvolněná, ale to je něco, co se podle mě určitě jako časem zlepší, chápem, jako že nebudu furt taková odtažitá, jo, trošku se tady jakoby za chvíli rozjedu a projevím, jenom prostě mi to trošku trvá. Každopádně mi dejte když tak do komentářů vědět, jestli se vám samozřejmě video líbilo, jestli máte nějaký ins and outs vy pro rok 2026 a jaký produkty byste zařadili vy mezi vaše top za rok 2025. Uvidíme se za týden příští neděli u nějakého dalšího videa, nebo mě nezapomeňte sledovat na Instagramu a TikToku, kde vlastně vydávám mega často. Teď se jako mega snažím, jsem mega produktivní, takže se když tak vidíme tam. Mějte se krásně a ať máte super start do nového roku. Bye!